Momentky musí být. To natočíš? Fajn. Bože. Momentky musí být tady. Tak víš co? Tak víš co? Ne. Jo. Je dívej, já jsem na středu. Aha. Jsi tady? Tak víš co? A já jsem na středu. Tak víš co? Teď já počkej. Ne, tím ne. Tak víš co? Už to budu mít. Už až 50. Tak víš co? Mě to vybil foťák. Mě taky, já nemůžu nabít. A je to v řiti. Hej, vypadni si vlastně na To bude zašimné video. No dobře, já už to vypnu. Já to ještě.